Takže čau lidi, dneska tohle je moje první video a budu prankovat svoji kámošku. Protože ona si dala ke mně na hlídání psa a ještě ho tady má. Přijela na hory, jako na výlet, jako na toto, jako ona jako tam šla pošet, jako nevím proč je taková na hře, ale jdem trolit. Co je? No, Míšo vždycky mi dala na hlídání toho psa. No, No, a asi ještě na těch horách? no, ne asi. No a jak vadilo by ti, kdyby ten pes zemřel? No jako docela bych se zlobila, trochu bych byla, no, mrzelo by mě to jako. No, kdyby viděla, že je to prank, tak by jako... No, tak já vařil a nechal jsem otevřenou troubu a ohříval jsem jí. A ten pes tam vlezl a jestli chceš ještě jít na toho pečenýho psa. Co jsi s ním udělal? Ty jsi ho zabil, že jo? Je upečenej. Nejde. To má být, děláš si prdel. Ne, nedělám, já ti zítra pošlu fotku, jak je úplně černý na popel. Děláš si prdel. Hele, to je sranda, že jo? Ty si jenom děláš prdel. Ne, nedělám. Ty jsi ho zabil. Opravdu mi nic není, že? Hele, hej, opravdu, je tohle prank, že? Ty debile. Ty jsi ho zabil. O bože. To nejde. No tak nemáš psa jako si novýho. To je ten pes, koupíš si novýho. Ty kokote, ale chápeš, jaký to je? O psa, který jsi miloval? Dáš mi na hlídání ještě třeba tvojí ségru? Ne, už na hlídání nikoho nedám. Fakt jako. Já nikoho na hlídání nedám. Psa, co jsi s ním vlastně udělal? No, to byl takový rodinný recept, uvařený pes a tak jak když jsem na porci toho psa? Počkej, ty jsi ho zabil schválně? No, rovněž se zbylo, protože, no a jako náš pes byla teda jako úplná lahutka, protože já rád jim psy. Ty si děláš prdel, že jo? Ne, protože tvůj pes teď odpočívá u mě v žaludku. Prý rodinný recept, ty vole, do pikanýho psa. Ne, ty si děláš, to je prdel, že jo? Tak zavřej mámu a vyřešíme tu s ní. Ty vole, ty si ho fakt zabil, že jo? No, tak zavolej mámu a budeme to s ní řešit. No tak mi dej sestru na hlídání, já ti taky upeču. Co? Jo, já ti dám jako mámu na hlídání. Hej, a dáš mi třeba na hlídání ještě tvůj počítaček? No tak to ani náhodou. Jak Ty jsi ho zničil hned za 1 sekundu. No a víš, jak jsem mi půjčovala ten mobil? No. Já jsem dělala takový experiment a já jsem si spletl ten mobil se svým starým a tak já jsem tím vyhodil z okna a zmlátil baseballkou. Ty blbe! A proč? Jsem si spletl ten starý, který jsem chtěl zničit. Ty jsi debil. Ty vole, ale tak jako nejdřív mi zabiješ psa a pokud mi prostě ještě rozbiješ mobil. A ještě ten tablet přece. Co? Ty vole, ty jsi... Hej, víš ty co, už nebudem kámoši, hajzle. Ne, sorry. A víš, co jsem mi dal, hej, a víš, no a tohle tě naštve ze všeho nejvíc. Co zase? No víš, jak jsi mi půjčovala ten notebook. Ty vole. No ne. Tak já jsem dělal ještě jeden starý notebook a tak trochu ho potkala pila. Ty vole, tobě už nic počít nebudu. S tebou se už nebudu o nic dělat, nikoho ti nedám na starost, protože se s tebou už nebudu bavit. No aspoň, ne, já se s tebou už nebavím. A jak jsi mi půjčovala ty sluchátka ještě, tak ty jsem spálil.
Ty debile, všechno si mi zničil. Tak co Zabil si mi te- psa, zničil si mi to, co na mě tolik záleží. Prostě se s tebou už nebudu bavit. Ne, nebudu. Ne. Tak co je ten pes, notebook, sluchátka, tablet, mobil a skoro všechno, co jsi mi dala, no vlastně všechno. No tak mi dej si a uvidíš, jak se budeš tvářit, až tě všechno zničím. Hele, já bych potřebovala jen tak půjčit tu tvoji židli, jo, protože moje se rozbila. Ne, nic ti už počít nebudu, prostě nebavím se s tebou. A to tvoje segra. Ne, nebavím. Zabil jsem mi psa. Já teď napíšu, že to byl prank. Ještě se zabije chudáček. To byl... It's a prank! Jsi normální. Já jsem, ty věci, co jsou mi všechny dala, jsou úplně v pohodě. Ty jsi normální. Jo, tak jako ten pes, tak že on na něj, ale to už není sranda, na něj spadla, na něj spadl nůž a zapíchlo ho to a prostě má hrobeček před svým barákem. Ne, ty si děláš prdel. Můj pes nemůže zemřít. Nemůže. Idiot. Ale může, baby, může. A budeš se mnou chodit, kotě? Budeš se mnou chodit, kotě? Ne, nebudu. To mě nebaví. Jo, a víš, jak jsem byl z Dany venku? Co? Víš, jak jsem byl z Dany venku, tak ona byla trochu u mě a dělala jsem si jídlo a ona se přiblížila ke sporáku a spálila jí to hlavu a pak spadla z okna a je mrtvá. A to si jako nemohl nějak zachránit nebo něco udělat, prostě to je takový debil, že jsi ji nechal prostě na ní neuměla, no, tak já ji nechám v tom, že... Počkej, co bude věřit, co to je za bubku. No, jako, ale jako můžu ti říct, že jako její kosti ti ještě dát můžu. Ty celou moji rodinu, s tou se fakt nebavím. No, a víš, jak jsem byl venku s tvými rodiči. No. Jak jsme byli na té oslavě, tak víš, kam jsme vlastně zmizeli? Ne. Do Rebíčka. Mě zabil rodinu. A no, tvoje segra už taky brzy žít nebude. A tvoje segra tak, a to je druhá segra tak ne. Nemůžu uvěřit, že mi ta bubka ty vole věří. Hej, Míšo. Co už to jsme... Počkej, Míšo. Já ti něco řeknu. No. Co je? Jsi na videu. To byl projekt, idiota. Ty jsi debil. Prosím tě, každý druhý člověk z téhle ulice pozná, že si z každého dělám srandu. Ty jsi úplně kokot. Co? Hele, ale buď ráda, že všechno ti tady žije. Prostě taky žije. A všechno ti žije. Takže jsi happy? Jo. Já nikdy nepůjdu. To je jen stres. Jasně, stres. Jak se ti líbí? Dům, co máš, já jsem letající hlava a teď tady nejsem. A teď tady zase jsem. A teď ne. A teď jo. Tak budeme čumět na její profilovku. No tak jak se ti líbí vyprinkování,
Jo, dobře, Co? jinak už to zavěš. Takže lidi, pokud se vám líbil prankování tady toho úplného trotla, který uvěří každý pitomosti, ty vole, že jsem jí zabil kámošku, ty vole. A že jsem jí zabil celou rodinu. Mě myslím teď, jak takovýhle hovadně, můžeš tak nevěřit. Pravda. Takže ty jsi jako celou tu dobu natáčel? Jo. No, dobrý, no. Tak to se ti teda povedlo. Když pokud se vám tohle trotla líbilo, tak asi tak poradě bude nový video a ona na to určitě zapomene, protože ona všechno zapomene za 1 minutu. Cože? To řekl můj střihač, jo, že Honzo, jo, Matěj. To řekl můj střihač. OK. Ty fakt uvěříš každý trotkovině. Takže pokud se vám to líbilo, dejte like a u dalšího videa zatím čau.